na farmě. Další přídavek do světa kouzelného čtení. Přibližte svým dětem život na farmě naprosto jedinečným způsobem pomocí kouzelné tušky. V balení naleznete vše potřebné k tomu, abyste spolu s vašimi dětmi vybudovali farmu podle své fantazie. Na rozdíl od již známých knížek je tato farma mnohem více interaktivní a dovoluje dětem si opravdu hrát a navíc se dozví mnoho zajímavých skutečností o tom, jak to na farmě chodí. Zjistí, co vše se dá na takové farmě chovat a pěstovat, naučí se názvy rostlin a zvířat, uslyší, jaké zvířata vydávají zvuky a v neposlední řadě si mohou zahrát hry a kvízy, kde si děti otestují, jak dobře si vědomosti zapamatovali. Na farmě nadchne nejen vás, ale především vaše děti, které se kromě mnoha chvil zábavy také něco dozví.